Startovní automobil se rozjíždí a koně se pomalu rovnají do startovních pozic. Early Bird, Jim, Kane Fortuna, Havana Missy a Fanny Missy ve druhé řadě. Jarní cena čtyřletých pražského magazínu byla odstartována Early Bird, Kane Fortuna, to je vedoucí dvojce po první stovce metrů, na třetím místě Jim, na čtvrtém místě je to Havana Missy a Fanny Missy na místě pátém s odstupem už několika desítek metrů. Takže první oblouk před cílovou rovinkou a koně stáje Victoria, Early Bird a Kane Fortuna na prvních dvou místech ve svižném tempu. Udávají tempo na třetím místě Jim, který ztrácí zhruba 3-4 délky, dalších zhruba 20 délek ztrácí Havana Missy a dalších 5 Fanny Missy. Takže 1100 metrů před cílem stále Early Bird, Zdeněk Vávra blíže bariéře, ve vnější stopě Zdeněk Škoby s Kane Fortunou a na třetím místě zhruba s délkovým odstupem Jim s Ivanem Coufalem. 40 metrů již ztrácí Havana Missy a dalších 5-6 délek ztrácí Fanny Missy. Kane Fortuna, top favorit tohoto dostihu, nabízený v kurzu 1,1:1, už se dostává do čela, akceleroval a vytvořil si náskok 5-6 délek. Už na metě 600 metrů před cílem, už je to téměř 20 metrů pro Kane Fortunu. Jim v tuto chvíli přidal, dostal se před Early Bird na čtvrté místě stále Havana Missy a na pátém místě Fanny Missy. Vedoucí Kane Fortuna s náskokem zhruba 10 délek na druhého Jima v oblouku před cílovou rovinou a zatím to vypadá na defilé zatím neporaženého koně. 10. životní start Kane Fortuny a upaluje k vítězství. Posledních 200 metrů mihl se okolo cílového mezníku a náskok je více než 20, možná 30 metrů na druhého Jima, třetí Early Bird, Havana Missy a Fanny Missy, souboj o páté místo. A sledujeme vítěze jarní ceny čtyřletých 2021, jejím Kane Fortuna stáje Victoria, na druhém místě Jim, na třetím místě Early Bird, na čtvrtém místě to bude Havana Missy před Fanny Missy zhruba o dvě délky. Takže viděli jsme první klasický dostih letošního roku a v něm suverénní, naprosto zadržené vítězství Kane Fortuny ze stáje Victoria v Sulce se svým trenérem Zdeňkem Škobisem.